Čau. A ukážeme si, jak věci nedělat, protože tím nebudu ztrácet čas na kurzech. Takže jedna věc, jak věc nedělat, nebo co bych nechtěl, abyste dělali, protože je to potenciálně nebezpečný, je, že vytahuju náboje nějakým tímhle způsobem. Vezmu blablabla. Proč? Protože je, když se podíváme na ten detail, tady, tak tady je vyhazovač, takový drápek, jestli to je vidět. Je to vidět? Tak. A ono je fyzicky možný, aby když si tam dáte ruku, tak je fyzicky možný, aby ten drápek vám takhle odpálil zápalku. Okay. Proto to neděláme. Takže cokoliv, co tam mám, vyhazuju na zem. Nechávám spadnout. Vůbec mě nezajímá. Hm? Pokud vyřeším to, co je přede mnou, tak si vždycky můžu potom sebrat a pozbírat si všechno, všechno, co mi popadalo. A v žádném případě to nedělám tímhle způsobem. Nebo tímhle způsobem. A tak dále. Protože si můžu odpálit ruce. Děkuju moc a budu se těšit na kurzech. Čau, čau. Ještě jsem zapomněl říct, že za prvé, a když říkám, že něco neděláme, nebo že si myslím, že je něco nebezpečný, tak určitě neříkám, že je čurák ten, kdo to takhle dělá. A všechno má svoje pro a proti. Když se budeme bavit teďka o tom vytahování nábojů, tak svoje pro to má, že je mnohem menší šance, že si ostřelím prsty. Proti je například, že když jsem na střelnici a nechám vypadnout náboj na zem, nezvednu ho nebo z nějakého důvodu ho tam nechám, tak přijdou děcka, vezmou náboj, potom ho někde hodí do ohně nebo prostě si s ním budou hrát a blablabla, může se stát neštěstí. Všechno má svoje pro a proti. Takže je jenom na vás zvážit, co je větší riziko a rozhodnout se podle sebe určitě.